3-1, takže dobrý zápas. No jo, myslím, že se vykryli, musím být to vyhát. Na tom vládnu už myslím, že vyšel na poslední. Doufám, že zítra opa, vyhrá jen dvojde, že už tam budem také jak je to amučený. Já myslím, že jsme to zasloužili hráli, či je tam to lepší, když jsme vyhrali na Žižkov a co to vyhrá. Nejlepší výkon v sezóně? Jarní? Tak víkend, já věřím, že jsme hráli docela dobrý zápasy. Vyhrali jsme opa autory, ale vyhráli jsme. Zopak tady se jmenuje, že hra super, ale bez vítězství. Takže asi jo, hráli jsme, dobře, asi nejlepší zápas. A co pro tebe z tvého pohledu, dva góly, takže se strašně? No, tak jako, trápil jsem se střelecky, posledně jsem tady šance s Šimcem, že jo, dělal jsem góly a dneska jsem tam padl, tak já doufám, že jsem to bez vítězství, že bych to vypadat a jsem na to což je rád, protože jsem se úplně zvedl. Neříkám, doufám, že to bude hlavně, to je to pokočilo. Ale to je to nešlo. To nevím, kdo to viděl, tak nevím, prostě to nepadalo a takový fotbal, že můžu tam si podat. Ono je začalo vidět, že samozřejmě člověk bych hrožím být den, víc si věří po tom golu, co si dal. Jo, tak jako vždycky, když takový záhodcí mi hraš gola, tak vždycky se takhle kupy uvolní, že ho a pak se mi hrál dobře, uvolní mě, pak se dala 2-0 a to bylo ještě lepší, takže super, to se zeptá se výborně. Vy jste vlastně dal ještě dva góly, ty mám rozhodčí neuznal, takže a to byly samý úkesy, takže jste si to užívali pak už. Jo, tak jak říkám, když se vede, tak pak to nastane a když je hráčí, že tak škoda, že jsme ještě dělali ten gol, no, dneska další vlastně bylo, ale 3-1 si myslím, že super. Je to vlastně zmínil trenér Skála, že od tebe se góly čekají, takže jak hodně tě štvalo, že si je nedával, že samozřejmě celý tým nedával góly a ty se s tím sves. Jo, tak pak to hodně, protože to jsem tím přemýšlel a ještě jsem se pak hlavou na šanci nedával jsem to, tak to měl ještě víc v hlavě a prostě jsem dneska fakt rád, že to dneska. Moc mrzí, že to není teda ten hat-trick kvůli tomu neuznanému gólu. No, tak já jsem tak jako pozajímal, protože se hat-trick je po dva góly. Já jsem byl rád za ty dva góly a doufám, že určitě zápas tam se taky bude. Ale zvrdí